Zdravím všechny kutily, mé jméno je Sokol a já vás vítám u dalšího videa naší stavby malé portálové CNC fresky. V minulém videu jsme si ukázali ten pojezd na osu Z a dneska já jsem teda říkal minule, že vytisknu pojezd X-ovej. Takže tak se i stalo, opět zase na konci videa uvidíte samotný tisk, tentokrát tisk trval asi 7 hodin, těžký oprus. Takže takhle nějak se mi to tady povedlo vytisknout, udělal jsem tam maličký úpravy, tím, že jsem teda tady zapustil šrouby oproti tomu starému. Takže šrouby jdou krásně zapustit, tím pádem budeme mít celý tady prostor, nám bude moc ta osa jezdit. Nemělo by tam nikde nic vadit. Tisknul jsem to, nebo slajsoval jsem to klasicky ve sliceru, takže díry nejsou tak těsný. Mělo by to tam, nebudeme to tam muset už dneska rvát násilím. Mělo by to tam pasovat tak nějak normálně. Taky jsem minule ukazoval tohle ten díl ještě s těma závitovkama. A ukazoval jsem, že mi to tadyhle dole trošku ujíždělo. No, trošku to ujíždělo, ale ne tak brutálně, jak to bylo na tom videu vidět, protože já jsem se potom podíval a zjistil jsem, že jsem tam nějak tu díru zvětšoval a zvětšil jsem ji shaderem, takže ona nebyla ve střele, že to vypadalo opravdu brutálně, že to prostě ujíždělo prostě milimetry úplně brutálně. Ve skutečnosti to tak brutálně nebylo. Nicméně, i tak, když jsem tenhle ten díl předělával, tak jsem přišel na to, že skutečně chyba tam byla. A já jsem měl tady ty díry pro motor ujetý o 2 mm dozadu. Takhle jakoby šouplý, mimo osu. Takže to jsem teď srovnal, mělo by to být v pořádku. Takže už by to teď mělo být všechno naprosto souvisí, nevím, jak se mi to povedlo. Dokonce to bylo prostě okem viditelný, že prostě to je hnutý, no. Nevím, prostě chybička se nějak vloudila. No, nevadí. Čili já jsem teda tenhle ten díl předělal, udělal jsem tady zase na klasicky trapézovou matku tady díru, dáme tam, přijdou tam nastrkat ložiska, zase stejný systém, tady se nám ložiska zaseknou, strčíme tam ložisko, dokonce jsem tadyhle vytisk nějaký takový dovnitř, protože aby to přesně sedělo, takový vycpávky, protože tam přijdou dvě ložiska vedle sebe, ale protože ty dvě ložiska by nám tam trošku plandaly, tak podle toho jsem to nějak změřil a vytiskl jsem takovýhle podložky, tak prostě vycpávky, který tam potom nějak zkusíme napchat, jestli se to povede, doufám, že jo. Tady jsem pak vytiskl i další pro motor, všechno si tady ukážu. Dneska jsem připraven, snad se mi podařilo tady připravit všechny díly, takže možná si nejdřív řekneme, co budeme teda k této stavě teď potřebovat tady. Takže jasně potřebujeme tenhle díl, to je jasná věc. Potřebujeme tadyhle ty distančky na motor, to je jasná věc. Potřebujeme pevnou spojku na motor, takže z jedné strany průměr 5, z druhé strany 8, takže tam budeme dávat trapéz 8, tím pádem potřebujeme 8 trapéz. 8 trapéz je dlouhá 100, takže tu potřebujeme dlouhou 100. Pak potřebujeme ložiska. Potřebujeme ty ložiska 4. Já mám tady připravený. Se tam také bokem. Pak potřebujeme tohle ložisko. Nějaké označení. 608Z. Fak. Nevím, zkusím takhle tady dát, jestli tam bude něco vidět. By to někdo nutně potřeboval teďko hnedko vědět. Fakt nevím, jestli to tam je vidět. V nejhorším případě potom to tam dám nějak. Nicméně je to klasické ložisko, který má vnější průměr 22 a vnitřní je osmička, aby tam pasoval ten trapéz. Pasuje tam docela akorátně. Co mu tam teda nechce, nevím proč. Minule to tam šlo.
Tady, dobrý, už tam je. Jo, no já jsem tady možná, jak jsem tam dával ten, tak tady trošku od toho červíku nějaký. Tak, to je tohle, co potřebujeme. Tak potřebujeme 2 kalený tyče. Dílka těch tyčí. Ty nejsou dlouhý 100, ty musí být o něco kratší. Hned vám povím, kolik. Kdyby to byl připravenější, tak bych to věděl úplně přesně. Ale protože nejsem, tak to změřím a povím vám to teď. Takže potřebujete tyče, které jsou dlouhé ideálně 98. Když budou dlouhé 98, je to ideální stav. Jo. Čili dlouhý 98. Proč jsou dlouhý 98? Protože, jak jsem říkal minule, není to, ta tyč není úplně skrz. Tady je jenom taková jamka a je tam nějaký 2 mm tady taková zarážka, aby to nešlo prostrčit úplně ven. Takže proto o ty 2 mm je ta tyč kratší, aby nám tady nepřečuhovala, aby nám šla tady namontovat tato. No, jak jsem to pojmenoval? No, nějaká podložka prostě pod motor. Máme tyče. Samozřejmě potřebujeme matku. Máme. Pak potřebujeme nějaké tady ty podložky, no taky tady máme, ty si ještě pak budeme muset upravit. Pak potřebujeme šrouby na přidělání motoru. Použiju normálně klasicky imbusovou hlavou a jsou dlouhý 35. Mělo by to být akorátní, tak jsem to tady navrch celý. A potřebujeme 4 šrouby na přidělání matky. Jsou to normálně M3, tohle taky, na ty motory samozřejmě. A tyhle ty jsou dlouhý 16. U toho tak až tak brutálně nezáleží na té dílce, ale radši jsem dal delší. Přece jenom je to do toho plastu, tak ať to tam pořádně drží. Minule jsem taky ukazoval nějaký ty motory. Tenhle ten malý motor jsem tam měl namontovaný, jak jsem říkal, to tam nepřijde. Přijdou tam tyhle motory, takže už teď ukážu správný motor, který tam bude ve finální verzi. A doufám, že to tam je nějak vidět, to označení toho motoru. Takže tyhle ty motory, přijde mi, že to jsou asi nejsilnější, co se dělají klasický NEMI 17. Takže ty tam přijdou. Mají docela pár, takže by měly být dobrý. Ty tam připravený 4. Ještě my z minula si tam zkusíme namontovat tu kleštinu tady na to hřetínko, že by to nešlo nasadit. Jo, ještě k tomu trapézu. Jsem říkal, že ten trapéz má stoupání těch 8 mm na otáčku. Tak já teda tu CNC teďko udělám se stoupáním 8 mm, ale bylo by dobrý použít, kdybyste si to někdo stavili se stoupáním 2 mm. Čím menší stoupání, tím lepší. On potom tam je lepší, jakoby ten motor má větší sílu potom. Samozřejmě se s tím větším stoupání bude rychlejší, ale to až tak nechto. Pak mám tady připravené, to teďko nebudeme až tak potřebovat, ale je to tady na tuhle osu. Mám tady šroub, který je dlouhý 300. Takže ta osa bude jakoby 300, no samozřejmě ta celá osa nebude 300, ona bude jezdit tak těch 20, jak jsem říkal. Protože musíme počítat s tím, že tohle to má 56, myslím, je šířka, takže bude to něco kolem těch 20 cm měla být pracovní plocha. Stejně tak potom mám tady i klasický broušený kalený tyče na ten pojezd osy X. Taky to jsou 30, takže nějak potom to udělám jakoby s těma 30. A to tady mám zatím do budoucna připravený. Snad jsem tam nějak moc na nic nezapomněl. Tak, my se rovnou pustíme do té stavby. Nebudem se úplně zdržovat. Já jsem si všechno nechal, že všechno budeme dělat tak, jak na kameru. Takže první věc, která je musíme opracovat ty plastové díly. Ač teda jako jsem se snažil maximálně, aby prostě opracování ho bylo minimum, tak aspoň takový minimum, co je potřeba udělat, je projet tady ty díry výstružníkem.
jen tak zlehka. Ono by to tam mělo pasovat, vidíte, že to tam jakoby ten výstřižník tam jde. Zkoušel jsem, že ta tyč tam jde taky strčit, ale my hlavně potřebujeme tady v tom spodku ji trošku hrábnout. Já to tam takhle trošku jako jenom prostrčím. Tady trošičku. No, říkám, že to tam je úplně v pohodě, takže to není až takový problém. Taky trošku jen tak jako lehce líznem. Já to taky lehce líznem jenom. Nebudem to nějak rotit úplně. Tak, dobrý. To je, co se týká tady soustružování nějakého, jak říkám, není to ani potřeba, jo. Normálně by to tam mělo jít napchat normálně. Je dobrý potom si na těch tyčích udělat trošku náběhy bruskou, aby to tam líp šlo strkat. Zároveň na těch plastových dílech jsou udělané náběhy i tady jakoby na těch vstupech, aby tam nebyla hrana a šlo to tam jakoby dobře zastrčit. Možná by bylo dobrý tady pro to ložisko, já tam vyzkouším, jestli to tam bude nějak pasovat. No, to tam půjde. Tak tady nebude muset to, tam to půjde docela dobře, tak to tam taky nebude muset hrotit. Tak, to je tohle. Tady si ještě připravíme tohle, protože tohle to budu muset maličko projet vrtákem. Tak mám tady, to jsem se trošku nepřipravil, ale to nevadí. A jenom tadyhle trošičku to projedem. No, v podstatě to tam pasuje, ten šroubek. Akorát tady v tom spodku, co byl na té podložce, tak tam to je trošku rozplizné. Tak, to bychom i měli. Možná to můžeme maličko strhnout hranu. Tak lehonka. Jako, taky by to nebylo úplně nutné tohle dělat. Aby tam ten šroubek šel prostrčit, já jsem mu tam prorval. Tak. To máme připravený tohle. Takže, co teď, co potom? No, zkusíme tam ještě namontovat tu matku. To bude asi nejjednodušší. Takže vezmeme matku. Matku vložíme do otvoru. Takhle krásně tam pasuje. Šroubák si vezmu. Jo, najdu. No, zkusíme to tam trošku zašroubovat. Úplně v pohodě. No, my jsme ty díly udělali dostatečně dlouhý. Ale snad jo. Mají docela ty holičky, šroubky, ale to nevadí. To se nějak podá. Abych tady ty díly mohl udělat maličko menší, aby to tam víc stáhlo. Já jsem se bál právě z toho minulý dílu, že jsem tam ty šrouby nemohl dostat. Tak jsem to nechtěl moc přehánět, udělat nějaký zbytečně malý. Ale maličko to upravím, udělám je menší. To trošku líp tam táhlo přece jenom. Tak, mělo by to být krásně plochý, že to nemělo nikdo drhnout. To je zapuštění. Trošičku dotáhnu, co to dá. Tak. Dobrý, drží to. Drží to dobře. Takže takhle nějak by to tam mělo být. Tak, další věc. Vrazíme tam ložisko. Jo, ještě než tam vrazíme to ložisko, měli bychom ho namazat. Tak už se to bude mazat blbě. Mám tady ještě, když jsem stavěl tiskárnu. To je blák, jsem tam dostal tady nějaký mazací tuk. Když se mi to nechce patlat s tom rukou, tady já to jenom špejli. Má to tady jaká byla špejli, trošku tuku. Tak je tam má to ložiska do mě sprdnu, ale tak je to tam trošku rozkydám. Tak, špejli už tady.
No, ten přebytečný tuk se potom vystrčí tou tyče ven. Tak, to namázneme. Je lepší to namáznout. Nespolíhat na to, že oni tam kluci něco dali. Oni tam nic nedávají, my jsme na to docela na to prděj. Nechceme ty osu hnedko zadřít. No, že by se nám to asi zadřelo, ale... Radši namažeme. Se říká, kdo maže, to nejde. Tak, ještě tady musíme... Najít nůžky, musím tady. Tak se dostat do tohohle. Tak říká. Jsou trošku odvoleje, tam nějaký vole možná vnitř. No ale... Kuličky tam jsou. Rachotí. Tak, to tam taky trošku promáznem. A bude to. No, to je rozhodně vždycky dobrý trošku to také namazat. Pak mázneme i ten šroub, ale to má čas, tam to až tak kriticky, jen to může máznout potom. Tak jo, máme to namazené. A kdyby někdo chtěl vědět, co to je za mazivo, tak tam to je napsané. LV23 Mogul. Dá se to má koupit. Tak, to máme tohleto připravený. Co teď? Jo, tak tam vrazíme ty ložiska, vlastně jsem chtěl. Takže ložiska by tam měly jít normálně zlehka. Když se trošku zaseknou, tak jim tam trošku pomůžem. Zase tím oblíbeným šroubovákem. Tentokrát to tam nebude muset tolik rvát. Jo, prostě, aby jsme ho zatlačili nakonec. No, bez problému. Sek, tak dobrý. Zkontrolujeme, jestli máme doražený tady na těch koncích. Vidím, že jo. Ale přesto preventivně tak. Dobrý. Jsou tam. No, teď bychom tam měli vrazit tady ty podložky. Vím, že oni mi tam určitě nepůjdou, protože jsou něco větší. Já bych je měl maličko něčím tady zbrousit. To je tak, když se dělají prototypy. Chce se mi je vyhazovat a tisknout místo nich jiný, lepší. Takže maličko tady pobrousím. Ono totiž tam mi tam trošku vadí ten rantlik maličkej. To jenom takhle trošku. To jenom stačí to líznout. Takže to je takový vymezení, aby nám tam ty dvě ložiska necestovaly, aby byly jakoby od sebe pevně vzdálené. No, tam má jde strčit. No jo. No, já bych tam mohl takhle to ložisko dát, napchat to tam přes to ložisko, tak. Bude nejlepší, asi se mi zdá. No, to ložisko by tady mělo být 2 mm pod rantl a na to je potom tady ta další, jakoby menší podložka, která to jakoby zadělá. Tak. Máme to tam dobře. Akorát, že s tímhle bude trošku víc problém, to jak se potom uvidíte na videu, když se někdo bude koukat, tak se mi tohle odtrhlo. Půjde to tam. Půjde. Už tam jde. Já se mu ložisko, přes to ložisko to tam napchám. Tak je to tam. Dorazíme. Já jsem si to bávat velké majzla, když to děláte takhle, jak jsem to teď udělal já. Prostě se neřízli do té gumy. To posovat. Tak. No a teď tam dáme tyhle zátky. V podstatě, takhle by to tam mělo jít nějak napchat.
a je to zazátkovaný na zátka. Druhá zátka. No to asi bude držet. V nejhorším případě, kdyby s tím byl nějaký problém, tak se ty zátky nechají přilepit. Ale prototyp nic lepit zatím nebudeme, co kdybychom to potřebovali rozebírat. Až budeme mít finální verzi, pak to jde. Tak by to šlo třeba přilepit. Čili máme krásně namontovaný dovnitř ložiska. Mělo by to tam pasovat. To by mělo být v pořádku, připravený. Jdem dál. Další věc. Máčknem si tohle ložisko tady dovnitř. Tady toho spodku. To tam pasuje úplně krásně. A je to tam. Žádný velký násilí nebylo třeba. To pasovalo dobře. Tak. Terasky, že bychom tam nějak měli si připravit a nastrčit teda ty tyče. Já jsem si tady udělal sice hezký díry tady na imbusy, abych jako je mohl prošroubovat, až budu dávat tyhle šroubky tady dozadu. Jo, sem. Akorát, že ono mi to je stejně proplatní, protože tohle to bude vycházet prostě takhle nějak těsně k tomu, takže tam se stejně se tam nedostanu. No ale co už. Tak jo, takže to tam napcháme tam ty tyče. Já se jim tady podívám, kde to mám nějak inteligentně sražený ty hrany, abych viděl, kterou stranu to tam mám rvát. Takže asi takhle to bude nejlepší. Takže ty tyče tam jdou celkem snadno, to ničemu nevadí, protože oni budou v podstatě zafixovaný. Tady ze spoda se zaseknou o tohle a z vrchu je fixem právě tohletou podložkou pod ten motor. No. A já jsem nenamazal tyhle ložiska, taky namažu. To jsem minule nenamazal. Takže teď by to mělo takhle nějak přijít, tak to tady takhle nějak zcaknem. Musím se trfit do těch ložisek. Jsem tam. Teď nám tady zůstala trošku vazelíny. To je dobrý očistit. To je v podstatě co se nám protlačilo se skrz to ložisko. No a teď to teda napcháme. Mělo by to pasovat do těch dírek tady. Tomu pomůžem. No, teď to tady bude muset trošku znásilnit, protože se tomu tam určitě nebude chtít. Ale jo, jde to tam. Jenom lehkým poklepem jsem to tam napchal. No a máme osu. Krásně jezdí. Jo, super. Zkontrolujeme si, aby nám to tady ten rantlík vycházel, je to dobrý. Máme rantlík taky dobrý, vejde se nám tam to vřetínko, tady vzadu máme trošku fuku, tady to v pohodě, ničemu to nikde nevadí, vypadá to, že to tam je tak nějak rovně, no. Plastový díl, nemůžeme to čekat zázraky, ale takže to máme tam napchané. Toto. Ještě zkontroluji, jestli to vypadá jsou ose. Vypadá to jsou ose. Teď teda tam nějak dáme ten motor. Když se nám to nějak povede. Posuneme nám ten pytlík. Můžeme vyhodit v tuhle chvíli. Čili motor tam přijde takhle nějak. Měli bychom si ten motor přidělat ten. Tu spojku. Kde mám imbusy? Někdo mě schovává, tady je hrozně. Furt mi někdo něco schovává. Vezmeme si imbusy, to jsem si vzal úplně blbý imbus.
šikovnej. Vem si teleimbus. Stavíme nějak, já vám to pak ukážu. Tam je to vevnitř té spojice vidět, kde je ten přechod, takže to tak nějak akorátně prostě to tam dám. Dotáhnu imbusky. Červíky. Tak akorátně, aby jsme nestrhli závit, přece jenom je to aluminium. Ale chceme, aby to drželo. No. Kabel by měl přijít takhle dozadu, takže takhle by to tam mělo přijít. Teď možná bude dobrý tam dát už tu závitovou tyč. Respektive závitovou tyč. Trapézový šroub. Tak. Pešový šroub tam máme. To tady zkusím nějak jako našroubovat do té osy. Je takový trošku naprdlajs, protože zrovna tady ty šroubky vycházejí tady, že to nebudu moc utahovat, takže to tam musím takhle jakoby sesadit. Spíš to utáhnu na tom trapézu a pak to když tak doladím tu správnou výšku na té hřídelce toho šroubu nebo toho motoru. Takže tady to utáhnu, z téhle strany to utáhnu. Utahovat nějak úplně brutálně, abych nezničil ještě tak ten trapéz. Tam se kam drží. Tak, teď bychom to měli trošku zašroubovat. Mělo by to tady prostě do toho ložiska. Asi takhle. Kdyby tam měly přijít tyhle ty podložky. No. Mám nějak moc strčený ten trapéz tam. Tady mi to nějak moc, to pouzdro jde dovnitř. Jsem až tak úplně nechtěl. Ale nechám to bejt. Tady dopovolím ten motor. Jsem měl udělat přesně v obráceně, jsem to měl dělat. Tady jsem montoval trapéz a tohle tam šroubujem až na konec. Takže ideálně to udělat takhle. Já to tady takhle jezdilo. Jo, tak ono to nepůjde úplně do toho vršku. Hold prostě to nevadí. Ale jinak normálně to jde. Tady ze spoda je ten trapéz prostrčený do toho ložiska. Takže tam nám to, aby se nám to nikde nevyosovalo. Takže takhle nám ta osa chodí. Celkem v poho. No, v ložiskách to maličko plave, no. Čínský ložiska. Žádný zázrak. Dobrý. Jdem na to dál. Teď tam vrazíme ty šroubky. Původně jsem tam chtěl dávat nějaký podložky pod ty šroubky. Ideálně nějaký pérový. Problém je, že ty šroubky jsou tak akorátní. Třeba bych ty díly trošku víc zahloubit. Takže tady v téhle verzi teda nebudou podložky. By mi to pak šlo ještě utáhnout právě. No a teď tady ještě na to musíme dát pozor, protože tady máme takový vibrání. Aby nám to pasovalo tady na ten rantlík na tom motoru. Takže to musíme si to dát dobře. Jsme to tam dali správně. Takže asi takhle bych to viděl. Tak, suneme jednu. Suneme druhou.
tohle dozadu. Jsem sám zvědavý, jestli to bude pasovat. A vidím, že to na ty dírky zdá se pasuje. Jo, snažím se šroubovat malým imbusem. To může být problém. Jsme větší, ten už se chytil. Tohle taky. Tohle taky. Tohle taky. Tak super. Takže to dotáhneme a uvidíme, co se bude dít. Jestli se nám to někde neskříží, jestli jsem to všechno správně navrch. Jo, jde s tím otáčet úplně krásně, v pohodě. Je to dobré. Čili dotáhneme ty šroubky. Naštěstí se tady k tomu také zezadu dá dostat. Já jsem tady nakonec ty šroubky tyjo zapouštěl a ono nakonec to nebude potřeba, ale ono by to šlo to pouze trošku posunout, že by to, když jsem to zkoušel, tak jsem to tak jako měl, že ten šroub nebyl úplně doražený úplně do toho konce. Ten trapez by byl možná lepší, kdyby byl o fous delší, jo, nějakých, já nevím, těch 12, 13, nebo no, o ty 2, 3 mm by byl delší, nějakých 100, 103, 102, 103, aby byl dlouhý. No, tady se nemusí vrazit úplně až úplně do dna, mám ho vražený jenom jakoby do toho ložiska, takže jakoby mi nepřičuhuje, tam tady mi tak 2 mm chybějí. Já nevím, jak moc se do té spojky vejde. A jen přesně, jak byl dlouhý. Měl být dlouhý 100, ale nevím, jestli byl opravdu 100, nebo třeba byl 99 nebo 98, těžko říct, to člověk teďko už nepozná. Ale dobrý. To tady tak utáhnem. Jak zase všechno je tištěný z PLA. Tohle dílu, toho velkého, to až tak nevadí, ale jak jsem říkal, tady bych doporučoval ABS nebo PET a stejně tak i tyhle ty dva díly, které drží tenhle motor, ABS nebo PET, protože se to bude možná hřát. Ale já to nebudu tak brutálně honit, prototyp nechám z PLAčka, pak když tak další už bych dělal normálně z toho ABS-ka. Tohle se vytiskne dobře z ABS-ka, tady aby to neprasklo, tak by to bylo asi lepší z PETu. No, nebudu to zbytečně zase nějak moc utahovat, abych si tady ty plasti nestrhal. Zase to není potřeba. Takže, osu máme, osa drží, to je dobrý. Mělo by s ní celkem v pohodě hýbat. A s tím motorem tak jako úplně motorem točím, bych řekl. Ještě to dotáhnu teda na tom motoru. To je dobrý, jestli tam ten imbus takhle vyjde. Potočíme. Tak. Tak. A je to, přátelé. Osa je sestavená, jakou jsem měl představu, jak by to mělo vypadat. Takže takhle nějak by to mělo vypadat. Tady teda přijde. Ten šroub. Takhle nějak to tady potom bude jezdit.
Čili ten šroub je šejde. Křivě. No, asi ne. Jsem nějak jenom zdálo asi. To se srovná. Takže tak. Tady pak přijdou razy ty tyče. A bude to. Tak, co ještě uděláme? Už to tady máme takhle rozdělané. Ještě to vřetínko jsem tam chtěl nějak napchat. No, takže nějak takhle. Jak říkám, tady by to chtělo maličko posunout, když už jsem se s tím tak patlal. Možná tohle by bylo lepší, kdyby bylo... Ale ono by to šlo ještě tady posunout. V tom ložisku by to šlo o ty nějaké 2 mm posunout. Tady by to šlo trošku víc vysadit z té spojky. A ono by to šlo. Kdyby se s tím člověk pohrál, tak by to šlo. Nejsou nic moc, ale dobrý. Pro naše účely to bude stačit. Je třeba si uvědomit, že to nebude žádný zázrak. To snad musí být každému jasný. Ale na nějaký třeba vrtání plošných spojů by to mělo být dobrý. To by mělo být jako podhodit úplně. Se vezmu nějaký nasrážení hrany. Jsem říkal, že to tam má odcepy. Tak tam máme vřetínko. Vezmeme kleštinu. No, tak vidět, že tam je prostě hrana. Tak to maličko. Srazím. Maličko, to stačí. Zkusím to tam, jestli to tam bude vrazit. Když by to tam šlo vrazit, tak dobrý. Když to nepůjde vrazit, tak se s tím budu párat mimo kameru. Takže to je asi trošku porod. Zkontroluju. Dobrý. No. Že dvakrát se tomu tam nechce. Budu to tam muset trošku asi narysovat. Aspoň to tam bude držet, jo. Akorát, že narysovat to tady nemůžu, to tady nenarysuju, protože potřebuji si to opřít. Pokud možno trošku rovně, takže to teda udělám mimo, pak vám to v nějakým příštím videu ukážu, jestli se mi to povedlo a jak se mi to povedlo. Ale sražení hrany dobí už. Tak, takže to necháme bejt. To nebudeme hltit dále. Čili, tohle se nám podařilo. Já do příštího videa. Co budem dělat v příštím videu? No v příštím videu bych jsem potřeboval už nějakým způsobem asi dělat ten rám té tiskárny. Takže... Já se teď budu muset trošku rozmyslet, co jak bude velký, jak to bude, jak bude ten rám a tyhle ty věci. Čili na tom já zapracuju. A samozřejmě budu muset vytisknout ty boční držáky, tyčí, motoru, ložiska potom, který bude takhle. V podstatě celý systém bude obdobný jako toto, akorát, že to bude větší, nebo respektive bude to ze dvou částí, že bude ten motor a zase, jak je to ložisko. Nějak to poměřit, aby tam eventuálně šly ty hliníkové díly, by to bylo takový univerzální. No a v příštím videu bychom teda zkusili nějak smontovat tu osu, udělat teda už jakoby rám té tiskárny nějak, prostě, a namontovat tohleto už proto na tu X-ovou osu, aby jsme s tím mohli šmrdlat. No a pak se budeme věnovat ose Y, nějakému tomu stolku, to já všechno teď v průběhu začnu nějak už řešit a vymýšlet, co a jak. Jak říkám, jde to všechno za pochodu. Tak jo. Já se budu těšit na další pokračování. No a zatím se mějte pěkně, ať vám všechno funguje, tiskne, frézuje a za kus se s vámi loučí. Čau, čau.